Já jsem chtěl zjistit, jak to teda bylo, protože se stále říkalo, že Světová zdravotnická organizace vyhlásila pandemii, no, prohlásila COVID-19 za pandemii. Tak jsem si říkal, dobře, tak asi nějaký úřední dokument. A on na to odkazuje i Evropská unie v nějakých těch svých legislativních aktech. Tak jsem se teda zeptal Ministerstva zdravotnictví. Předložte mi teda to prohlášení nebo stanovení pandemie o toho onemocnění COVID-19. Oni mě říkali, my žádnou takovou informaci nemáme. Já jsem říkal, no tohle je divné, protože ministerstvo jako gesční orgán vlastně v oblasti zdraví mělo podávat informace ostatním ústředním správním orgánům a veřejnosti o tom, že je ten stav takový nebo makový, a na základě toho vlastně se potom jednalo. Tak se to proběhlo soudem a u soudu teda soud došel k závěru, Městský soud v Praze, že Ministerstvo zdravotnictví ani žádnou takovou informaci mít nemohlo. Protože Světová zdravotnická organizace nebyla oprávněná prohlásit jakékoliv onemocnění za pandemii, protože k tomu neměla pravomoc. Bohužel za pandemie nás řídili diletanti a aktivisté jak v oblasti práva, tak v oblasti epidemiologie. Kdyby to neřídili diletanti, nebyly by zavřené školy jako ve zmíněném Švédsku, kdyby to řídili lidé s úctou k právu, ne pan Policar, tak by hned po prvních zrušeních od Nejvyššího správního soudu pokračovala Česká republika podobně jako to Švédsko. Bohužel parlament byl v tomto pasivní, co mě strašlivě vyděsilo z hlediska státoprávního, je, že jsme udržovali v podstatě nouzový stav bez přerušení a tím občané dostali signál, podívejte, ať bude příště jakákoliv krize, ať už skutečná nebo smyšlená, tak vaše práva můžou být vypnuta v podstatě jenom z vůle vlády a pasivního parlamentu. To, že si parlament neschválil žádnou novelu, která by v podstatě úplně zabila ta práva občanů, to se zkoušelo, pamatujeme si na debaty o pandemickém zákoně a dokonce i o horších věcech. Naštěstí byl parlament natolik pasivní, že ani toto neprotlačil a to nás možná chrání pro příští případy třeba pandemii. Světové zdravotnické předpisy z roku 2005, takzvané IHR 2005, které hovořily o tom, že Světová zdravotnická organizace může vyhlásit jenom stav ohrožení světového zdraví, což je úplně něco jiného než pandemie. Takže já jsem se tím zaobírám 5 let a říkal jsem si, dobře, tak když nám v březnu 2020 vyhlásili nouzový stav na základě toho, že byla celosvětová pandemie COVID-19, tak jsem si říkal, jak mohli vyhlásit nouzový stav, když vlastně nikdo nestanovil tu pandemii. A já jsem se teda ptal, jak jste teda došli k tomu, že je to ta pandemie. A oni říkali, že pandemie se nemusí stanovovat, že se vyskytuje. Tak jsem se zeptal, dobře, podle čeho jste posuzovali teda tu pandemii? A na to už nebyli schopni odpovědět. Medicína založená na důkazech je moderní medicína. To znamená, já aplikuju to, o čem vím, jak se chová, co má za následky. A to musí být doloženo na experimentech nebo na klinických sledováních, potom při tom klinickém testování té vakcíny například. Jenomže tady spoustu věcí chybělo. Chyběly analýzy těch vakcín, chyběly odhady následků, nebo respektive to, co může následovat po těchto vakcínách. To se vědělo, protože ty základní principy nanofarmakologie byly známy už v 90. letech. Ty věci, které se týkají imunologie, byly taky známy už v těch 90. letech. Ale tady se upřednostňovalo vlastně politika, ideologie a biznis. Tak to neotestovali a vakcinovat těhotné ženy, když oni zaútočili vlastně na celou mladou generaci. Proč budu vakcinovat mladé lidi, kteří na ten covid prakticky nebyli rizikoví? A proč budu vakcinovat seniory, kteří prakticky si na tu vakcínu žádnou odpověď neudělají, nebo velmi slabou a krátkodobou, a naopak já ještě zničím jejich vlastně přirozenou imunitu. Tohle všechno jsou ale věci, které každý imunolog, který se zabývá vakcínama, ví. Ty lidé, kteří o tom rozhodovali, se ukázali jako naprosto nekompetentní, neznalí základu imunologie. Ty naši plukovníci tady vlastně zavedli vakcinování novorozenců.
Přece nemohu novorozence, který nemá ještě uzavřenou mozkoměšní bariéru, nemůžu mu podat vakcínu, která se dostává do krve.